pondělí 29. června proběhlo v kulturním domě Vltava mimořádné veřejné zasedání městského zastupitelstva. Členové městského zastupitelstva se zabývali zprávou technické komise o havarijní situaci v krytých lázních a nutností rekonstrukce výměníkové stanice. Schválili příspěvek na tuto rekonstrukci ve výši 680 tisíc korun. Tato rekonstrukce je nezbytná, bez ní by musel být odstaven celý plavecký bazén. Městské zastupitelstvo schválilo počet členů městského zastupitelstva pro příští volební období let 1998 až 2002, a to 21 členů, stejný počet jako je nyní. Dále městské zastupitelstvo jednalo o navrhovaném rozšíření zakázky rekonstrukce nábřeží Jana Rysa, kdy místní obyvatelé požadují také rekonstrukci ulice Šrámkovy. Po posouzení technického stavu vozovky zastupitelé zvolili variantu opravy povrchu této ulice v místech prohlubenin, kde se tvoří louže, a dopravním značením upravit provoz v této ulici na jednosměrný. Poté byl dán prostor pro připomínky občanů a členů zastupitelstva. Na dotaz pana Hejduka týkající se provozování Kralupského rádia odpověděl pan Košťák, že společnost pro rozhlasové vysílání neudělila městu Kralupy nad Vltavou licenci. Na otázku týkající se budoucnosti domova důchodců ve Všestudech, který má přejít do vlastnictví církve husitské, odpověděla paní Holiková, že starostové Veltrust, Všestud a Kralup usilují o zachování tohoto ústavu, který do roku 2000 zůstává pod státní dotací. O jeho dalším osudu se jedná. Hlavním bodem programu mimořádného veřejného zasedání městského zastupitelstva bylo schválení jmenného seznamu nájemců bytů s pozdějším odkupem v bytovém domě v Lobči. Přidělování bytů probíhalo těsně před zahájením zasedání. Bylo veřejné a probíhalo za účasti členů bytové komise a právních zástupců. Bytová komise přidělila 14 bytů žadatelům, jež mají špatné bytové podmínky a dlouhodobě podanou nevyřízenou žádost o přidělení bytu od roku 1977 až do roku 1994. Dalších 14 bytů bylo přiděleno žadatelům, kteří si o ně požádali jako jediní. O zbývající byty požádalo vždy více žadatelů s přibližně stejnou bytovou potřebou, a proto se přikročilo k losování. Celkem bylo podáno 140 žádostí o přidělení bytu v Lobči a uspokojeno jich bylo 57. Ti, kdo dosud byt nezískali, mají možnost podat si žádost o přidělení bytu v Zeměchách do 31. července, kde se staví rovněž velmi hezké moderní byty v pěkném, klidném prostředí. Město Kralupy stavělo bytový dům v Lobči pro kralupské občany. 1/3 ceny bytu uhradil stát. 2/3 hradí město a 1/3 ceny si zaplatí kupující. Členové městského zastupitelstva souhlasili s tím, aby se do nájemní smlouvy s novými majiteli bytů v Lobči zpracoval případ, že kdyby chtěli byt vyměnit s mimokralupským občanem, musel by připlatit 1/3 ceny bytu jako dorovnání dotace města.